Ahoj kačeři, já vás vítám u dnešního dílu a dneska se podíváme na to, jak založit cash. Předpokládám, že vaši první, když jste začátečníci, ale samozřejmě vítáme lidi, kteří mají už nějakou zkušenost s geocachingem nebo třeba i se zakládáním cashí. Možná vám tenhle návod pomůže objevit něco úplně novýho. Nebude to dneska úplně krátký, to video je dost dlouhý a doufám, že bude nabitý informacema právě pro vás, jestli z toho odnesete spoustu zajímavých věcí. A my se jako podíváme na důležité věci, když už se rozhodnete novou cache založit. Takže to úplně první, na co byste se měli zaměřit, je typ cache. Typ cache, kterou chcete zakládat. Já si tady překliknu tohleto video na typy cache a měli byste si v první chvíli ujasnit, jestli chcete tradičku, misterku, multinu, rodkešku, letterbox, nebo jestli chcete prvně založit event. Já tady nebudu probírat tyhle typy cache. Zaobíráme se v tom jednom videu ze starších videí, z těch prvních. Takže odkaz najdete pod tímhletím videem. Podívejte se na to, prostudujte si nejdřív typy cache. Je to úplně to nejdůležitější, takový to gro geocachingový, rozeznat typy, ujasnit si, jaký typ cache chcete vlastně založit, jak je důležitý. V souvislosti s tímhletím se nese i místo pro cache, to je ten druhý bod, že musíte mít místo. To místo je důležitý. Mělo by částečně to koresponduje i s tím typem a se vším vlastním ostatním. Oni vlastně všechny ty typy, všechny ty jakoby body toho zakládání souvisí se vším. Vždycky je to nějakým způsobem spojený. Nemůžete, řekněme, že nemůžete v centru zakládat tradičku v centru města, jo? Tak vymyslíte nějaký jiný způsob, jak to udělat, protože ta fyzická schránka bude někde na okraji města. Takže vy potřebujete sice udělat něco zajímavého k centru města, protože vás zajímá historie, chcete to zvláštnit, chcete říct lidem o té historii, ale nemůžete tam umístit tu fyzickou schránku, nemůže tam být ta tradiční cache, která bude třeba na okraji města, tak si zvolíte třeba misterku nebo multinu. Jo, souvisí ty body trošku jakoby mezi sebou, je potřeba na to koukat. Jo, samozřejmě v menších městech nebo třeba na vesnicích je to něco jiného než ve městech, kde v tom městě tu tradičku budete zakládat hůř než třeba na té vesnici. Ale co já doporučuji začátečníkům, udělat si tradičku. Jo, ne třeba přímo v centru města, ale jezdíte na chaty, na chalupy, zkusit si založit tradičku tam. Ta tradička je krásná v tom, že jsou to ty zelené ikonky na mapě a jsou vždycky tam, kde ta ikona je. Což je super, protože začátečníci nebudou mít problém najít a nebudete mít problém založit, nemusíte se zaobírat těma složitostma, mystery cache, multin a podobně. Na to se můžeme podívat nějakým z dalších dílů, teď si ukazujeme ty všeobecní pravidla, co by zakládání cache mělo obsahovat. Takže to máme, typ cache, podívejte se na to, odkaz je pod videem a druhý bod je místo pro cache. Jak už jsem se zmínil, a já to teďko zmíním ještě jednou, tady koukáme na mapu, zelená hora, vybral jsem tohleto místo speciálně pro vás a někteří z vás už ví, a já doufám, že to ví, protože je to jedna z podmínek zakládání cache, že cache by měly být 161 metrů od sebe, fyzické schránky. Ale tohle pravidlo neplatí jenom pro samotný cache, ale i pro fyzická zastavení v rámci třeba misterek. Takže tady třeba koukáme na noční toulání pod zelenou horou. A vy si říkáte, tady je super, na tuhle stranu 200 metrů, na tuhle stranu 200 metrů, tady všude je spousta místa, mohl bych tady třeba někde udělat cache. No, zkusíte to a zjistíte, že to není možný, protože tahle ta cache má přibližně 5 zastavení v rámci té zelené hory. Fyzických zastávek. A od každé té fyzické zastávky je okruh 161 metrů, kde nemůže nic být. Nemůže tam být další cache. Teď se určitě ptáte, jak to můžete zjistit jakoby vy.
Když tu cash budete zakárat nějak, vy to bohužel nezjistíte. Vy si řeknete, že byste tu cash založili v tomhle místě, ji tam založíte, pošlete ji ke schválení revídníkovi, on vám řekne, ne, tady to nelze, protože to má kolizi s touhle cashí. A vy si říkáte, jak to sakra může mít kolizi s touhle cashí, když tahle cash je 300 metrů daleko, ale bude tomu pravděpodobně kolizi s některou z těch zastávek, o který vy nevíte, protože jste tu cash neodlovili a ve chvíli, kdy jste ji neodlovili, nevíte, kde ty zastavení jsou. A proto vás revidník upozorní. Řekne vám, kde ty zastavení jsou, je to takový trošku pokus omyl, když se vám to nepovede na XT pokus, může vám ten revidník říct, hele, prostě zelenou horu vynech, zkus to založit někde jinde. Jo, i tohle to se jakoby může stát, protože vy sice vidíte nějaký kolize v té mapě ve chvíli, kdy tu cache zakaráte na geocaching.com, ale nevidíte tam všechno. Na to vás ten web upozorní. Takže to je druhá věc, na kterou si musíte dát pozor. Mějte ujasněné místo, ale může se stát, že na tom místě ta cache nepůjde založit kvůli kolizím s jinou cache. To, že tam fyzicky vy nevidíte nějakou ikonku, neznamená, že tam třeba není nějaký zastavení některý jiný cache. Nebo třeba bonus nějaký jiný cache, třeba misterky. Třeba tahle misterka může mít kodně finále někde tady. A vy to tam v tuhle tu chvíli prostě nevidíte. Takže, ale na to vás ten web upozorní, nebo vás na to upozorní revídník ve chvíli, kdy si to místo vyberete a nebude to realizovat. Další, co je důležitý, je rozhodnout se, jaká bude velikost cache. Na to se pojďme podívat teďko. Na tom prvním obrázku, který tady vidíme, je cache, která je označovaná jako mikro. Vidíte tam porovnání s krabičkou zápalek. Neberte to úplně jako, jak bych to řekl, jako pevný pravidlo toho, co si teďko tady ukážeme. Je to víceméně pro vaši ukázku. Třeba ta mikrocache může být i menší, může být i o maličko větší. Není to úplně striktní pravidlo, záleží to spíš na pocitu, nicméně teď si ukážeme ty velikosti, tak jak je určuje geocaching při zakládání té cache, tak jak uvádí to jejich velikost přímo geocaching.com. Takže tady vidíme mikrocache, přejedeme na to, co je označováno jako malá cache, protože je to ta klasická lock and lock krabička, taková ta svačinová krabička, kterou si někdo z vás možná bere do práce nebo do školy. Hned vedle toho vidíte trošku větší petku, nevyfouklou, která se taky používá na cache, a vidíte tam srovnání s krabičkou zápalek. Takže tohleto je běžně označovaný jako malá cache. Teďko přejedeme na to, co je označovaný jako normální velikost. To už je docela velká, ale i přesto je označovaná jako normální. Je tam asi srovnání s krabičkou zápalek, takže když budete mít tuhle krabici třeba na náboje, nebo budete mít, já nevím, dřevěnou krabici, která tím rozměrem bude odpovídat, nebo plastovou, tak je to dobrý a je to označovaný jako normální velikost. No ono potom, když budete tu cache zakládat přímo v tom rozhraní na tom webu, tak se vám tam ty ukázky těch velikostí budou ukazovat ty obrázky a vy to určitě zadáte správně. Jo, není to striktní pravidlo, že by musela mít normální cache rozměry 20x, 15x, 10, ale je to tak jako o pocitu, že teď už je to normální, teď je to mikro, takže nebojte se toho, určitě, když to uděláte špatně, můžete to změnit, no, nic se neděje. Tak, tohle to byla normální velikost a přejdeme na velkou. Cokoliv na tu normální je velká cache, tady vidíme tuhle tu dřevěnou krabici, klidně by to mohl být třeba kbelík, je to jedno. A kromě těchto těch velkých je ještě kategorie, která je označovaná jako jiná. A to je například tenhle ten žalud, co já tady mám ukázaný, nebo by to třeba mohla být plastová cedule, děláte plastovou ceduli, třeba pozor vysoké napětí, a ta cedule by byla odklopitelná a zezadu by byla třeba A4 jako logbook, tak to je taky velikost jiná. Takže nebojte se toho, vidíte, že to není složitý, ten systém potom na webu vás s tím provede a to by bylo asi tak všechno k velikosti cache.
a teď pojďme dál. A další věc, na kterou je důležitý přemýšlet, je z čeho keš vyrobit. Takže plast je sice odpad, v lese je to odpad, ale ne u keší, protože jste jí tam dali vy, ten plast má svýho vlastníka, takže samozřejmě to může být z plastu, může být keš ze dřeva, může být z plechu, může být z různých materiálů, který vás napadnou. Ideálně by ty materiály neměly být škodlivý a neměly by mít možnost někomu ublížit. Takže, prosím vás, snědli jste doma bokurky od babičky, byly skvělý, ale tu skleněnou sklenici nepoužívejte na keše. Nikdy nedělejte keš ze skleněných věcí. Jo, nikdy ze zavařovacích sklenic, nebo já nevím, z nějakých misek skleněných, nikdy. Pro boha nikdy. Nejenom, že se vám ta keš může rozbít, to je to nejmenší, ale může se o tu keš někdo poranit, pokud bude rozbitá. Rozříznout si ruku, cokoliv. Nikdy, pro boha nikdy, nedělejte skleněnou keš. Nebo když ji děláte ze železa z plechu, snažte se, ať tam nejsou ostrý hrany, ať se o to nikdo nepořeže, neroztrhne, ať z toho nekoukají hřebíky. Asi víte, o čem mluvím. Když slučete budku, ať budku pro ptáky, která bude keš, ať z toho nekoukají zase hřebíky. Co se týče těch budek pro ptáky, tady bych zmínil jednu věc. Ptačí budky jsou super na keše, někde v lese. Je jich spousta, takže do skačerů už to otravuje, ale když ji uděláte krásnou, proč ne? A důležitý je ten vled pro toho ptáka zalepit něčím, dřevem, něco. Za prvý to tomu kačerovi řekne, že to je keš. Když to ještě nějak označíte vevnitř té díře, že to je třeba géčkem, tak bude vědět, že to je keš, že se do toho může podívat. Za druhý, vám se v té keši nezabydlí ty ptáci. Jo, který by potom ty kačeři třeba vyrušili, zničili by vejce, nebo by tam odsud vyhnali nějakou samičku, která by seděla na vejcích a podobně. Jo, takže ten vled, zamezit těm ptákům, aby do toho vlítli, udělali si tam hnízdo, protože pak by ty kačeři samozřejmě rušili ty ptáky, a případně by třeba mohli některý uhynout, a to samozřejmě jako kačeři nechceme. Tak, to je další věc. Tak a to bylo to, z čeho se keše mají nebo nemají vyrábět. A teď se ještě pojďme v rychlosti podívat na to, jak by ta keš vlastně měla vypadat, jak by měla být zamaskovaná, co by všechno měla obsahovat, tak aby byla rozpoznatelná třeba i pro náhodnou nálezce. Tak na to se pojďme podívat. Tak teď se podíváme na to, co by správná keš měla obsahovat, jak by měla vypadat, tak aby si ji nikdo nespletl s ničím jiným, například s odpadky. V první řadě by ta keš měla být jasně identifikovatelná. To znamená, měla by mít popisek, že se jedná o keš. Jo, nepohodíme krabičku někde do pořezu v lese, protože jsme čistotný národ, takže když někdo půjde na výlet, třeba na houby a najde tam vlastnou krabičku, jak ji vezme, vyhodí. To my nechceme, takže na ní umístíme nějak čitelně, tady je příklad, nápis, že se jedná o keš, případně svůj nick a kontakt. Ten kontakt je tam, potom si ještě ukážeme, kde ten kontakt znovu budeme uvádět. Ten kontakt tam z toho důvodu, kdyby také byla například na soukromém pozemku, majiteli by se to nelíbilo, kačeři mu tam dělají cestičku přes borůvčí nebo přes jeho vlastní zahradu, kam si vysadil lán s bramborama, tak aby se vám mohl ozvat, abyste tu keš buď odstranili, nebo ji přemístili na hodnější místo. Nebo nějakým způsobem upozornili, že tam třeba návštěvníci nemají chodit. Takže jasně tu keš identifikovat, že se jedná o keš. Že to není ptačí budka, je to keš, že to není plastový odpad pohozený v lese. A tak dál. Takže to je jedna věc. Další, co by ta keš měla obsahovat, nebo musí obsahovat, je logbook, neboli zápisník, do kterého se ten kačer, který najde, zapíše. Tady se koukáme na různé velikosti toho logbooku, můžou být ještě mnohem menší, například pro ty mikrokeše, nebo můžou být větší, může být i například ze dřeva, kam se dotyčný člověk zapíše, můžou být
udělaný třeba z plechu na vrata, kam se bude nějakou UV fixou zapisovat každý kačer, takže ty logy budou vidět třeba jenom pod UV světlem a tak dále. Těch možností toho logbooku je nespočet, tady vidíte nějaké možnosti, které jsou. Takže to máme logbook. To, co dalšího by mělo také obsahovat, je ideálně tuška, případně ořezávátko. Ne vždycky se ta tuška s tím ořezávátkem do té cache vejde, tam, kam se vejde, tam ji dejte. Ideálně do nějakého pytlíčku, napište na něj, že to kačeři nemají brát. Z vlastní zkušenosti vím, že to moc nefunguje. Berou si omylem ořezávátka, nechají tam za ní něco na výměnu. Nechápu to, i když je to v pytlíčkách, kde je napsáno nebrat, i přesto ty ořezávátka a tušky mizí. Tušky občas mizí z důvodu, že někdo upustí, vytrousí se, dost často je nacházím někde pod kešima. I u cizí keší. Válí se tam propisky, tušky a ne v jednom exempláři. Třeba jsou tam dvakrát, třikrát po zemi zašlápnutý a podobně, jak někdo přijde potom kačerovi, který ji vytrousil, šlápne na to, už ji neví a tak dále. Takže ideálně ji dejte do nějakého pytlíku, napište nebrat, nebo ji tam přivažte na nějakou šňůrku, dejte ji na řetízek, ať to ty kačeři omylem neodnáší. Nemyslím si, že by to dělali záměrně. Asi to řezávátko za 10 korun si asi může dovolit každý, ale prostě omyl se stane. Tak trošku přemýšlet a zkusit to nějak jako to ořezávátko třeba přilepit na dvířka, aby ten, kdo přijde, si tu tušku musel ořezat v tom ořezávátku přilepeným a tak. Jako zkuste nad tím jako zabádat. Já myslím, že najdete možná i nějaký jiný způsob, jak to zabezpečit, aby vám to z té keše nezmizelo. Nicméně platí, že co je přidělaný, to většinou nezmizí. Nebo nenutí to člověka to odnést, nebo to omylem stačí do kapsy. Tak, další, co v té keši bychom měli mít, je Moodle karta. Moodle karta zase upozorňuje, identifikuje tu schránku. To znamená, odlišuje ji od něčeho jiného, s čím by si to případně náhodný nálezce mohl splést. Tak mohl by si to splést s odpadem, když to otevře, bude tam ta Moodle karta, dozví se, že je to cache, pro hráče geocachingu, tak zase bude vědět, že to nemá vyhazovat, že to tam má nechat. Ideálně znova telefonní číslo na vás nebo e-mailový kontakt, proto aby se s vámi mohl případný vlastník pozemku spojit, nebo třeba i náhodný nálezce, který to najde někde jinde. Staly se případy, kdy cache byla u potoka, zvedla se voda, cache to odplavilo 5-10 km dál. I to je možný. Ten člověk se vám potom může na to telefonní číslo nebo na něj ozvat, že jí má a poslat vám jí zpátky. Ne, že by snad ten plast třeba měl tak velkou hodnotu, ale jde o to, že v té schránce můžou být třeba trackovatelné předměty, TBčka, geocoiny. Potom to samozřejmě bude mrzet i vlastníky, že oni přišli nebo že se ztratili jiné na cestě, takže i to je jakoby důvod, proč to tam mít. Že zabráníte tomu, aby se ztratili někde tyhle ty věci, i když to přímo nechcete. Ideální věc je udělat tu kartičku ve dvou jazycích, případně ve třech. Dejme tomu, že ji máte u česko-německých hranic, tak ji uděláte česko-německy. Máte ji u česko-polských, uděláte ji česko-polsky. Máte ji v Praze, uděláte ji česky-anglicky. No, anglicky mluví většina světové populace. Je to jeden z nejjednodušších jazyků. Ideálně ta angličtina aspoň. I ty Němci mluví dost často anglicky, takže u těch německých hranic, když už neumíte německy, aspoň anglicky ji udělat. Tak to máme Moodle kartu a přejdeme na další věc, a to je maskování. To maskování může být třeba formou pytlíku, tak jako to vidíme tady na obrázku, maskovací pytlík, nebo může být, já nevím, můžete ji polepit třeba, já nevím, těma lístkama ze šišek, nebo udělat jakýkoliv jiný maskování, samozřejmě můžete ji schovat pod kámen, to je takový jako ohraný, ale samozřejmě taky to jde, ale můžete si s tím maskováním vyhrát, můžete ji maskovat třeba jako kmen břízy, cokoliv
krásného. Jednou jsem našel kešku, která byla z větve udělaná, takže byla pohozená na místě, kam lidi nepřijdou, a byla to ta větev pohozená. Trvalo mi poměrně dlouho to najít, pak se ta větev rozsunula jakoby na dvě poloviny a vevnitř byl ten logbook s tou tuškou. Taky hezký maskování. Jo, tam samozřejmě potom na tu větev nebudete lepit tu identifikaci, že se jedná o cache pro hru geocaching. Jo, tam jako je to jasný, tu větev jako nebudete polepovat žádnýma nálepkama. Jo, tak zase u toho trošku jako přemýšlet, a tam, kde to není nutný, to samozřejmě jako nemusíte dávat, ale tam, kde se to vyloženě hodí, aby nedošlo k nějaký záměně nebo k vyhození té cache nebo k poničení, tak je vhodný to tam uvést. Tak, to jsme měli tak, jak by cache měla vypadat a co by měla obsahovat, a teď pojďme na další věci. No, nálezce. Tak na to se pojďme podívat teďko v závěru. Vy jako začátečníci se snažte na tyhle ty body zaměřit, snažte se nad tím trošku přemýšlet. Já jsem strašně moc rád, že jste se na tohleto video podívali, bylo strašně dlouhý a bylo po strašně dlouhý době, vzhledem k situaci, která teďko panovala ve světě, díky těm všem různým omezením. Velký pozitivum, který toto přineslo, je obrovský množství fanoušků geocachingu, který se nově objevili díky volnému času, který spoustě lidem nastal. Já vám přeju strašně moc úspěchů, mnoho hezkých odlovů. Užijte si geocaching a já se budu těšit u nějakého dalšího dílu a přeju šťastný lov. Díky moc, jsem moc rád, že se na nás koukáte, a budu se těšit nějakým dalším dílu. Díky moc, Tomíček.